dalšímu ataku domácích borců. Velmi hezké kličky a velká příležitost pro Ren. A málem i druhý gol. Kujry tečoval ještě pokus. Eur. Podepsal tam pětiletý kontrakt. A teď by Lille mohlo třeba... Všiml si, že tam má dva spoluhráče, Spence. Dělá si prostor na střelu, Djed, Spence trefuje jenom boční síť. Pro něj v plné rychlosti může pokračovat dál. Zajímavý centr a málem vlastní gol. Myslím, že to byl Djed Spence. Bamba. Dostal se s míčem už do autu, anebo z toho? No, Spence má problémy. A končí Djed Spence. Výborný výkon, aspoň mým.